den. Zadělal jste si. No. Je to pro západ. No ne, a co ty, Tomek? No, mě tam nevíš. Hele, počkej, já tady mám rybacku. No, zkoušme sadit, jo? Můžu nic někdo sadit. Tak já se to budu štvat, jo, za už No ne, teď je pátek, poslední hodin. Jsme tak unavený. Jsme tak unavený. Tak si dáme jenom 5 určitých příkladů. Já uděláme si 5 určitých příkladů a půjdu na bratý lahve, jo? Tak to zaučtujeme Ladě. Ladě pořízení materiálu. No to je... A Pepo, jestli budu říct, že máš kypitek. Pepiku, neříkej mu to. Pepčo. 112, sám. A Anča. No ty asi neodnotuješ, já nevím, co jste bylo. Já už budu myšlet, tak se na pamatuju, no. To je nějak. Počkej, co ještě? Co ona dělá ještě? Jak přišla vole za teďka nás. No jak šla na ten oběd? Že dělá malinovou. Jo, já jsem čo,